že už se to asi nedělá, ale já bych ji chtěla zaspívat svýmu kamarádovi. Já nevím, jestli tady ještě zůstal nebo ne, ale Honzovi Pohlodkovi. To je jenom čistě tvoje věc. Takže prosím, stage je tvoje. Dominika. Well, sometimes I go out by myself and I'm looking across the water. And I'm thankful for the fan, what to do, and in my head I've been a victor. Cause soon as I come home, well, my body's been a mess, and I miss your damn hair and the way you like the dress.
to find the reason to believe what I can break free. You see that I have been dead so long. Feel like hope is gone, the rest still in my hands. I understand that I should raise into my what I change left. You got me right for simple people on the windows and left. Nobody let me broken touch. I want the time. Praise of my body do is here is and the shine is on my feet so I can dance. And I'm gonna praise you. And I'm gonna praise you. Yeah, yeah, yeah. Oh, the cheese so I can do. Haló, jo, už mi to funguje. Dominičko, jak se cítíš? To je pecka prostě. Paráda, viď, ty lidi tady. Když si vzpomenu, jaký jsem byl takhle malý bubeček a díky němu jsem takhle velký bubek, tak je to pecka. Krásný, viď, já si pamatuju, když jsi přišla poprvé. Je, a... ne, prosím, ne. Ne, v pohodě, v klidu. Hele, porotu máme tam porotu. Já to přeskočím, nebudu nic říkat. Já dám slovo porotcům. A kdo má mikrofon, ať se toho zhostí. Dominiko, slyšíš mě? Ano, slyším tě. Slyšíme tě, Martino. Byla jsi úžasná. Děkuju. Moc se mi to líbilo, byla jsi klid, super. Klid, klid, princezno. Hlavně prosím tě v klidu. Pokračuj takhle dál, bylo to super. A já musím strašně moc pochválit kapelu, já jsem úplně... Já se snad asi rozpadnu dneska. Já asi tu kapelu budu muset ukradnout tomu Davidovi. Co, Davide? Kapelo, kde jste? To jsou moje bobány. I love you! Super, ale ty jsi byla úžasná. Moc ses mi líbila. Krásný, děkuju. Já taky děkuju. No, zlatičko, já to s tebou prožívám od začátku. Každou vteřinu. Ale dala si to, ale úplně super. Jsi opravdu moc a moc dobrá. Tak jestli můžu, Dominiko, u mě jednoznačně jste vítězka. Děkuju, fakt dík. Jestli se to může říkat, u mě dostanete plný počet a držím palce. Krása. Děkujem. Tak od castingu, když jsem tě viděl, tak ty jsi tak vyrostla, že to není možný. Souhlasím, Honzo. Ty jsi byla úplně rozklepaná, nemohla si mluvit, na tož zpívat a teďka tady zpíváš jak největší frajerka. Díky. Holka zabíjíš, takže za mě bomba. Díky. Ty vole, mu neferi, ne? Tak, neboj se. Hele, když si vzpomenu na první casting, kde jsi nedospívala vlastně jednu sloku, nervózní tréma, a my jsme ale nějak tak jako věděli, slyšeli, že něco tam je, tak ty sama pro sebe si vítěz, jako určitě. To určitě. Protože to je takovej posun během pár měsíců a navíc tou kapelou byly jenom dvě zkoušky, ta kapela je samozřejmě top, takže já ti hrozně gratuluju, dneska jsi to dala, mně se to líbí a na tomhle, co jsi tady předvedla, můžeš stavět. Děkuju. Můžeš být zpěvačkou. Díky, když to říkáš ty, tak víš, že si to vážím hodně.
hrozně se mi to líbí. A já bych chtěl ještě taky pochválit vokalisty. Ty jsou nejlepší, jako na ně nikdo nemá. Víša, Simča a Péťa, že jo? Super. Takže gratuluju, mně se to moc líbí. Máš na to. Dominiko. Ty jsi mě políbil, ty jsi moje můza. Hele, já tady dneska nebudu vzpomínat, jak jsi byla v prvním kole, nebo když jsme to vybírali. Dneska tady přede mnou stojí úplně někdo jiný. Souhlasím. Máš šlehu v hlase jako prase. A Amy Winehouse se musí zpívat trošku odflinkle, trošku jako, že je ti to u zadku, což jsi zpívala výborně a druhá písnička zase. He, mělo to obrovský koule, jak se říká. Díky. Opravdu, jsi velká zpěvačka už teď. A kapela Paráda, Sbory, no vy byste mohli zpívat We Are The World nebo něco takového. Vás je škoda jenom tady a ještě chci pochválit Láďu Ciroka, který s váma hraje. A Olivera na perkuse, výborná parta. Výborný, výborný. Tak, děkujem. Tak, co říkáte? Líbila se vám Dominika? Díky, jste super. Dominiko, děkujem.